Tenhle kus, co hrajem vám, napsal Jára Cimrman. Dílo je to zábavné a dobře to dopadne. Dílo je to zábavné a dobře to dopadne. Povězte všem sousedům, že je vstupné pár korun a že tuhle novotu hrajem taky v sobotu. A že tuhle novotu hrajem taky v sobotu a v neděli. Tudy, mistře, račte dál. No, tady už jsem myslím hrál. Kolik to má míst? 120, mistře. Je to prodaný? Našlapáno. Ale té lípy se nevzdám. Mně. No, ono v prázdném sále to tak nezní, ale když přijdou lidi, bude to úplně jiný. Mimochodem, kolegové, všimli jste si, jak si kam který lidi sedají? Ne. Ne? Tak první řada uprostřed místní honorace, to je jasný. Ale tady vlevo, to je zajímavá věc. Tady vždycky sedí blbci. Uvidíte večer. Kdo napovídá? Mistře, napovídám já. Kde budete? Mistře, budu napovídat z této strany. Ano, no, slyším vás. Zkuste mi něco hodit. Víte, sufler, to je základ, víte? V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Cože? V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. To jsem blázen. Zkuste to z druhé strany. V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Že v Českých Budějovicích by chtěl žít každý? Co je to za blbost? Byl jste někdy v Budějovicích? To je replika, mistře, kterou já namátkou vybral. Ale to já uslyšel tamhle odsud, ale nechtěl jsem mi věřit, že byste říkal takový nesmysl. Panstvo, na Budějovice já mám ty nejhorší vzpomínky. Helejte, tak já to slyším s obou stran prakticky stejně, čili házíte mi to třeba z téhle a tohle. Tohle bude můj plac. Sem mi nikdo neleste, ano? Protože tady já budu skoro furt. Mimochodem, kdy pak přijdou dámy? Já hraju Vlastu. Čeněk. No jo, proč ne, konec konců, když si oholí ten knír, proč ne? V žádném případě se neholím. Gojední pitomí roli. Notabene, když u divadla končím. Počkejte, vy končíte s divadlem, mladý muži. Ale co to? Co to? Nemám talent. Ale jděte, prosím vás. Trocha talentu má přece každý. Pojďte, zkusíme něco. Talent já poznám po 2-3 slovech. Pojďte, zkuste třeba, nebojte se. Zkuste třeba... Tak kampak, Kuzmo Kuzmiči! Tak kampak, Kuzmo Kuzmiči! No, nemá talent. Kuzma je tamhle. Mistře, když dovolíte, dáme si malou zkouštičku. Ano, ale opravdu malou. Tak, přátelé, výstup čtvrtý, Vavroch a předešlý. Kdo začíná? Vy, mistře. To vím, samozřejmě to vím, ale momentálně nevím jak. Tady vidím předvraty. Jo, díky. Vidím předvraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo. Krásně, mistře. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Díky. Kam se hrabe Bittner?
To se nedá srovnat. Mistře, to s tím Wittnerem, to tam nepatřilo, to já jen chválil váš přednes. Tak pozor, na tohle pozor. Neříkat mi nic, co do té role nepatří, poněvadž já mám děsního pamatováka. Já to pak z té hlavy nedostanu. Žehlení, žehlení, konce tomu není. Vše je třeba na kopiti, ať se prádlo pěkně svítí. Žehlení, žehlení. Dobré jitro, Vlasto. Dobré jitro, podruhu, Bárto. Tak to má být. Písničkou vítáš nový den jako pěnice. Dnes nespívám od radosti, podruhu, Bárto. Nespívám, abych zahnala chmury. Já vím, otčin Vavrochvi, zase se k tobě dobýval. Kdyby jen to! Cože? No, nedbole jsem zastrčila závoru a on... Probůh, on tě... Ne, ubránila jsem se. Tomu nevěřím, jak by ses mohla takovému zuřivci ubránit. Taková zvláštní věc. Sápal se na mě jako bík a z poctivosti už jsem se loučila, když najednou, jako by se mně něco zlomilo, přestal dotírat, otočil se a byl ten tam. To se mě v něm asi hnulo svědomí. Bojím se, že to nebylo svědomí. Bojím se, že to bylo něco jiného. Jak to myslíš? To mě tak něco napadlo. Vidíš, Vlasto, kdybychom byli svoji... Dal s koním? Dal. Nesměl by se tě ani dotknout. Dal s kravám? Dal. Ale to je všechno jenom tím, že já jsem jenom obyčejný podruh. Dal s prasatům? A ty celá ze statku. Dal? Dal. Všem jsem dal. Kozám, slepicím, holubům, psům. A ty to dobře víš a jen tak odvádíš řeč. Kdyby žil tvůj otec, ten by našemu svazku určitě nebránil. Dal s chryzantémy na jeho chlap? Dal. Machnil zlaté srdce a měl mě rád. Bárto, já tě mám taky ráda. Ale jenom jako kamaráda. My dva se nikdy nemůžeme vzít. Paní mámo, přimluvte se za mě. Vy jste mi byla vždycky nakloněna. Co říká? Se napít. Podruhu, Bárto, posaď se a nerajzuj mi tady. Poslyš, chtěla bych se ti s něčím svěřit. Dnes ráno přinesl otčím Vavroch matce kozí mléko. Že prý ho sám nadojil. Něco mi říkalo, abych jí to mléko nedávala. Když odešel, dala jsem ho kočce. A co? Co Micka? Zakopala jsem ji pod jabloní. Tak proto. Chtěl jsem jí také dát, ale nebyla k nalezení. Víš, když jsem matce říkala... Čičí, a Micka někde. Víš, když jsem matce říkala, jaké mléko... Co je s tou kočkou? Dneska, že nejde, tak volám, Micko, zase nic, pes jo, ten tam byl hned, ale kočka nikde. Kde ona může být, říkám si, ona byla pod jabloní. Víš, Bárto, proč já si tě taky nemůžu vzít? No. Protože jsi takovej hloupej. Vidíš, legraty doktorský. Vidím před vraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A tak jo. Kam se hrabe Wittner? To se nedá srovnat. Helga. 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 Volga. Volga, Volga, širá řeka, rovný kraj. Ech, drahý potapiči, 50 let dívám se na Volgu
a nemohou se vynadívat. Někdo řekne, ech co, třeba kudrjaš, třeba kudrjaš. Oči má, ale k přírodě je slepý. Za to Lomonosov moudrý člověk. Přírodu zkoumal, zápisky dělal a tak jeden z nás, holoubku, prostý člověk, jako ty, potapiči. Co bych to nepřiznal, přátelé, jsem kanec. Vlasta je nevlastní, urostlá, co je na tom zlého, když takový odčím, ještě v plné síle, prakticky bez ženy, co si budeme vykládat, dostane jednou takhle v noci zálusk. Pravda, zamykala se, ale včera zapomněla. Doktore, to bylo překvapení, když najednou zjistíte, že nemáte vlastní dceru, očima! Ale nevlastního syna! Tak je to! Maminko, slyšíte? Vše je prozrazeno! Marně jste mě před vojnou chránila! Marně jste mě do dívčího oblékala! Místo vachečky šavlička! Místo sukínky rajtky! Co to říkáš, Vlasto? Ty nejsi Machová, ty jsi Mach. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Babrávě, proto jsem tvou věrnou lásku nemohla opětovat ti, podrubárno. Proto jsem se neustále na to krmení vyptávala, ačkoliv mi to bylo uprdé. Proč bych to neřekla, když jsem chlap? A přitom jsem tě tolik, tolik chtěla. Vlastně chtěla. Brr, to je hrozné. Budu si muset zvykat. Tak to je konec. Tak končí naše komédie. Mistře, ještě ne. Co? Co? Ještě ne. Říkal konec, ne? Ještě ne. Říkal konec. No, tak proč to říká, ne? Pane doktore, maminka vám chce ještě něco říci. Co pak, paní mámo? Cože? Ne! Opravdu? No to je neuvěřitelné. Tenkrát v červnu osinách. A jste si jistá? No jestli jistá. Přátelé, to, co jsem se právě dozvěděl, úplně mění situaci a rodinné vztahy. Co vám řekla, pane doktore? Nenapínejte nás! Jako mladý začínající lékař, jezdil jsem na tento statek častěji, než mi velela má lékařská povinnost. Paní máma, tedy Stázička, byla tenkrát opravdovou krasavicí. Červen na lukách voněla sena, Mach svadil hospodě a my dva, no stručně řečeno, Vlastičko, jsem tvůj otec. Pane doktore! Tatínko! Synáčku můj drahý, ale mohlo mě to hned napadnout, že nejsi jeho dítě. Přátelé, Mach měl tak nízkou hemživost, že mě to nad mikroskopem až rozesmál. Tak proto, maminka trvala na té irrelevantní větě. No jo. Své jediné dceři a jejímu otci. Takže já dědím půl statku. No to jsou věci tohle. Co zas, paní mámo? Cože? Měla jste permanentní strach, že se to prozradí? A co se prozradí? Ale jaké pak hráčkování, o čem to pro pána krále breptáte? Chuděcha, už ztrácí rozum. Pane doktore, tatínko,
Maminka má pravdu! Teď mě to teprve trklo! Vždyť my oba hráčkujeme jako vejce vejce! Opravdu? Počkej, počkej, hrubneme to. Řekni třeba... Rumburg! Rumburg! Hurá! Je to můj syn! Ostrouval si vám ruchu! Řekni Rumburg, schrabe! Zabiju učitele Janderu! Až do čtvrté třídy jsem obstojně ráčkoval. Ale to bylo pořád řekni tdám, tdáva, tdumpeta, tdenýrky a dědictví je ptachu. Tak končí, aspoň doufám, naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní, vidím, se slza v oku bliští, že chodí to tak pouze na jevišti. V životě našem opáčně to bývá, tam dobrá úpí, vrch má duše křivá. Jak ale říkám na každičké štaci, svět bude lepší, dáme-li si práci. Je marné vzlikat, modrit je se zdrávas, vše záleží jen na vás a na nás, ale hlavně teda na vás. A v neděli. Dáme to zase ještě jednou? Ne. Už tam to slova špatně spíš. Ne, jedno. No, tady už jsem myslím hrál. Kolik to má míst? 120, mistře. No, tady už jsem myslím hrál. No nevypínej, ne, je to jedno. Jak si kam, který lidi se dají? Ne. Tak. Ne, to není ono. To nebylo ono. Ne. Mimochodem, kolegové, všimli jste si, jak si kam všichni lidi se dají? Jak si kam, který lidi se dají? Ani to teď kam tak šlo. Jsem byla já nejlepší. Taky šlo. Ale tady vlevo, tady vždycky sedí blbci. To je zajímavá věc. Uvidíte večer. Doufám, že to bude rozmazané. Výstup čtvrtý, výstup... Ještě jedno. Když dovolíte, mistře... Teď mi oba hráčkuje! Tady vidím před vraty. Díky. Nemám to znovu. Nebyl tam Vavrov, Vavrov a předešlý. Co jo, Vavrov, ten mi byla vypli. Tu hubu musíš si tam dolát. Potom co to řekneš. Trochu heleckého kalentu má přece každý. O není. Můžeme se otvírat. Jo, takhle. Žehlení. Jak je to písnička? Žehlení, žehlení. Není. Konce tomu není. Vypně to. Že je třeba na kropiti. Žehlení, žehlení. Žehlení, žehlení. Proč sem chodíš? Žehlení, žehlení. Jezdil jsem na tento čas, statek častěji.
dostane takhle večer. Noci dálus, blablabla. Dostane jednou takhle v noci zálusk. Pravda. Ne, to není. Očima! Vlastní dceru, nevlastní dceru. A neříkej to tak rychle, dělej tam ty dramatický pouzy. A tak jeden z nás, holoubku. A tak jeden z nás, holoubku, prostý člověk, jako ty, Potapi. To je dobrý. Tak asi myslím, že z toho něco vybereme.